Činnosti, které uvidíte v tomto videu, můžou vést k vážnému zranění, proto je v žádném případě nenapodobujte. Video slouží pro vaše pobavení. Tak jdeme do protisměru asi, co mi zbývá. Já chci na benzínku totiž, víte? Já vím, že jsem úplný zrádce. Lidi, tohle to nejde. To byste zase nic neviděli samozřejmě a to nechcete. Musím ty komáry úplně seškvařit pryč. Sakra, já jsem si teď myl auto, koukejte na to. Fuck. Černí pasažéři to jsou. Ať něco vidíte taky, ať z toho videa něco máte. Tak jo, jedeme. Kam bychom teda mohli zajet? Já vím, měl bych se připoutat, ale k čemu, když teď vystupuju na úvod videa? Tak, tohle je moje kára, uděláme kouzlo. Tentokrát nebudu mít držák v puse, protože to bych nemohl komentovat tu jízdu, ale budu mít tohle z toho čelenku na hlavě. Oh, to je pocit. God, he's got earpods, he can't hear us! Oh my god, Grandy! To je jako nebezpečný, to určitě neskoušejte doma. Go crazy! Go stupid! Go crazy! Go stupid! Go crazy! Yeah! Go stupid! Mohl bych si taky dát konečně ten shake. Ty máš málo peněz. A je to tady, to, o čem jsem mluvil. Ty vole, co to dělá ten Boris tady? Zavřete ty dveře, do píč. Jedeme teď 235, 240. You hurt me, you did, several times.